Dar tady staroide a tohle rychlé zamyšlení nad demisí Sobotkovy vlády a taky krátký zamyšlení nad YouTubem a politikou na YouTube. Dneska Sobotka vyhlásil nečekaný řešení sporu s Babišem. Vláda podá demisi. V první chvíli se objevily hlavně hysterické mediální výkřiky politiků ze všech stran. Teď se ale začínají vyjadřovat ty rozumnější, jako třeba politologové nebo já. Je totiž jasný s nadhledem, že Sobotka udělá ten nejlepší tak, co udělat mohl. Neudělá z Babiše mučedníka a to řešení politicky rozloží mezi všechny strany, ale i taky mezi voliče. Půl roku do voleb je totiž strašně dlouhá doba, všechno se za tu dobu zapomene, když ještě ani neběžejí kampaně. Takový malej dovětek z cesty domů bez učení notebooku. Celá tahle záležitost je vlastně takovou hrou tří hlavních aktérů. Sobotky, Zemana a Babiše. Z těch tří Sobotka, ten, co se týče vlastně třeba preferencí a stranické pozice, na tom si nemůže pohoršit maximálně, co třeba na tom vydělá, takže to je docela dobrá situace. Zeman na druhou stranu, který mu teď přisuzují všichni hlavní roli, ten je vlastně tím zaskočený. Po dlouhý době Ovčáček nevydal nějakou rychlou reakci, která by byla jasná a stručná a taková ta radikální jako vždycky, ale vlastně vyšlo prohlášení, že si teprve vlastně prezident rozhoduje, co dál. Musíme čekat. Třetí osobou je Babiš, který byl na to dotazovaný při své nějaký pracovní cestě a co teď vypadá, co se hodně cituje, je, že on jenom vlastně brečí, jak Sobotka všechno ničí, jak šlape po úspěších téhletý vlády, ale to opravdu je jen takový prostě brekot bez jasný nějakýho smyslu, nějaký hlubšího významu, jo? Nemá to vlastně hodnotu, protože i třeba politický komentátoři to Sobotkovo rozhodnutí popisují jako jenom politický gesto. Platí, že to, co ta vláda teďka udělala, tak vlastně ty činy nezmizejí, ty úspěchy tady prostě jsou, nebo neúspěchy. I to, co se teď bude dít dál, nějaká prostě dílčí operativní práce, tak ta zřejmě probíhat bude, než k tomu rozhodnutí dojde. Takže vlastně Sobotka z těchto tří postav z toho vychází nejlíp. Zeman neví, co dělat a Babiš brečí. V souvislosti s tím hlavně napadlo druhý téma, týká se YouTube a politiky. Podle trendů to totiž vypadá tak, že na YouTube není místo pro tu politiku. V trendech jsou hlavně věci jako nějaká rychlá zábava, instantní zajímavosti nebo různý bulvární dramata. Na tohle to ale já kašlu, protože pokud je YouTube opravdu v krizi, jak se teďka říká, tak podle mě je řešení právě v takovýmhle dospělejším a hlubším přístupu. No a co takový obligátní moudro na závěr? Politika to je jenom mediální divadlo, iluze. Na druhou stranu ale může být zábavný a poučný jí sledovat. Tak.